Ahoj, já jsem Maki a vítám tě se další Robloxu s Vendou. Čus. Venda si právě sundává ze svých zad velký banán, prio. Jo. Dneska tady máme po dlouhé době banana eat, protože je tam nějaký nový update, nějaký prejvalky, tak jsem zvědavá. Psali jste mi vlastně i na streamu, že si to můžem, že jestli si to nechcem zahrát. V tu dobu jsem nechtěla, protože ještě tam nic nebylo, teďka už je. Takže ne, trošku tady koukám na ten Locker Morph. Vypadá jo. Dost zajímavě a doufám, že je ještě jako dostupný. Nebo takhle, protože ne, že ne, výjimečně se mi to líbí. Nevím, jestli tady je něco novýho v tomhle odstíně. Oh, tohle vypadá dost zajímavě, to marshmallow. Ale jinak si stále nechávám, nevím, co mám na sobě. Jo, jahůdku, to se mi mega líbí. Jsem ráda, že když jsme vlastně měli poslední. My to potřebujeme bypass. Ok, tak to kupovat nebudu. Když jsme hráli naposled, tak jsme si myslím, že pořizovali zrovna tuhle tu jahůdku. Popřípadě jahodový banán, tam byl celý jakoby outfit nebo skin, ale to jsme si nepořizovali. Vím, že někteří z vás mají buď tu velkou jahodu nebo tu malou. Musa Med Center, to tady to jsme měli. Já myslím, že jo, všechny ty mapy tady většinou byly. Já si myslím, že taky. Dáme asi escape, že to chce většina lidí. Nicméně ten morf je bohužel za 1300 robuxů, to je šílený. No, já jsem říkala, že to pořizovat nebudu. Je to škoda, ale vypadá to fakt zajímavě, že to je vlastně v té skřínce, vlastně do kterého my se schováváme. A můžete mi říct, co to je za banána? Venku je nějaká, no? Já jsem ho teďko sebral, co to je? Já jsem sebral nějakýho banána. Co to je? Já nevím. To máš vidět. Já to jo, aha, jasně, prý, co to je za banána, hlavně, že Makina tady úplně hned chytá, co? No vždyť já jsem se ptala na svýho banána, ne na tvýho banána. Ježišmarja. Protože absolutně nevím, že jsem si nějakýho takovýhle banána dávala. Proč jdeš mě? No, protože jsi tam šel, za to já nemůžu. Jak za to ty nemůžeš, za to můžeš? Nevím, nemůžu a ukazuje se na mě vodíčko a nevím, co to znamená. Okay. A proto vidím. Já jenom jsem chtěl říct, že v podstatě já tady můžu sbírat nějaký banány. Já už jsem tady právě jeden banán nějaký jo, sebral. Cool. Ale jenom jeden jsem sebral, žádný jiný tady nevidím. Víte, co je blbý? Že jak ten banán je veliký, tak houby vidím. Nejsem, nebo takhle, spíš nejsem zvyklá. Je, Vendo, zase jsi mi skočil do rány. Furt. Skočil jsi mi do rány. Já nemůžu třeba vůbec najít jako ten dort. Já tady furt chodím s jedním kusem dortu. Když jsi tady okolo, kde jsem tě teďka sežral, tak tam je dort. Aha, no tak to já jsem od tebe zdrhal, že jo? Se tady někdo u... Dobře, tak teďka jsem tě nechala. Konečně jsem se zbavil dortu. Viděla jsem tě, ale tady sežereme zase nějakou holku, dáme sem i banána, že jo? Předtím jsem vždycky zapomínala na to, že mám vlastně tyhle ty pastičky, tak je musíme využít aspoň jednou. No a tady oni už udělali kompletně všechny challenge. Jo, jsou rychlí. Já nemůžu vůbec nic dělat ani, co to je tohleto. Jsou rychlí, buď rád. No nejsem rád, já tady nemůžu nic dělat. Jo, počkej, já teďko vidím, kde se nacházíš. Ty. Že jo? No já furt nevím, co to znamená, takže to znamená, že víš, kde jsem. No tak to je na prd, ne, to je pěkně nefér, když víš, kde jsem. To není na prd. Chci taky vidět, kde jste. No ne, ne. To je nefér. Ne, ne, ne. To je nefér. To by bylo nefér. Teďka jsem řekla, jak kdybych to byla Yennefer. Ano, je to Yennefer. Je to Yennefer, ano. Viděla, jo, viděla, nemehlo, nemehlo. Dobře, tak to byl někdo jiný, ale to je jedno, i tak to bylo, nemehlo. Tady někdo zaběhl, kam si zaběhl, pacem. Kousla jsem tě. Teď už vás vidím a teďka tě sežeru, týpku, protože tam co nedostihneš doběhnout. Do prdele, on to stih. Já vím, co je ten banán zač, on se mi tady zase znova spavnul a když ho seberu, on má kolem sebe očička, tak když ho seberu, tak automaticky asi všichni vidějí, kde se nacházíš, anebo jenom já. Tak to je pěkně nefér, týpku, pojď sem. Ty máš běžet pomalej a ne tak bejt tak rychle. Ale aspoň někoho jsme sežrali. Jo, tři, to je dobrý. Jenom čtyři utekli, to je dobrý, aspoň někdo. Tím pádem si chci zahrát klasickýho banána, kdy budu já utíkat a ne, že všichni budou vidět, kde jsem. To je pěkně nefér, si myslím. Je vidět, že i po takový dlouhý době, co je banán jako obecně, jako co je vůbec ta hra, tak je zajímavý, že většina lidí mají rádi tu mapu v tom obchodě. To si myslím, že asi od začátku snad nejoblíbenější mapa. Jo, to je pravda. By mě zajímalo trošku, čím to je. Možná asi, že je asi nejlíp přehledná, možná, tak bych to viděla já. Dobře se tady, jako vidíte tady i dobře, jo. Takže si myslím, že asi to je možná tím.
Jo, tady možná radši nebudu, tady se spawnuje většinou banán. Jak už prostě ví, ne? No, protože většinou to vždycky vlezu. A ty to máš nahraný úplně hrozně, to je šílený. Kolik je 265, jo, bylo to tady přímo. Aha, no tak to rovnou udělej. Ano, to bylo přímo tohleto. Kde je dort? Ne, mám ho. Sežere mě banán. Kurňa, kde to je? Ne, jo, přesně tam tím směrem. Okay, jak jsem od tamto vyběhla. Dobrý, už je tam další kousek. Vyběhla jsem. A kde je to ten banán? On mě to chce zabít. No to je, kámo. Ten banán jde po mně. Vyloženě jde po mně. Má tě rád? Chce si do tebe kousnout? To si zase někdo domluvil, že jo? A já že jenom v chatu. Všichni pomaky. Věřím tomu, že to běží na schvál na mě. Nebo aspoň to tak vypadalo cíleně. Párem já se tady jako čupnou, budu se schovávat. Teďka budu hrát na sraba. Cože? Svůj dort jsem, jak to říct, odevzdala. Takže jsem přispěla, dokonce dvouma dortama jsem přispěla k dortu. Dokonce jsem ho jako dodělala, když se to tak vezme. Udělala jsem god, což si myslím, že je nejtěžší, protože většinou ne, že ne. Buď to nemůžete najít, jednu věc, ten kód, anebo tu věc, kam se to dává. Do prdele, teďka chcípnu. Maky chcípla. Teďka, pokud někdo napíše, haha, zabil jsem tě, nebo něco v tom smyslu, tak to bylo cílený, lidi, vám říkám, že to bylo 100% cílený. Tím pádem zatím asi budu spektatit. Tím pádem, jmena je tady. Když se teďko dodělal teďko hezky, to je jednu věc. No já už jsem hezky Váš dej uklouzli teďko. No tak byl tam banán, či jo? Oh, máš štěstí, že už to nefungovalo za tebe. Já jsem si toho pár počkal, no. Radši. No já si počkám. Trošku mi přijde na to, že jak ta mapa je veliká, je tady 7 hráčů, všimli jste si, že teďka momentálně byli 4 hráčové u sebe. Oni furt za mnou lezou. Já, to je nepraktické točit banana eat, když je neděle. A Venda už to i píše. Jo, nedívím se, je to fakt otravný, nedělejte to. V jakýkoliv hře. Ale ta týpka má hezký mochomurský klobouček. No, mohl by jí sežrat. To musíte uznat, je fakt dobré, jinak než ne splýváte v jednu osobu. Doslova. Když ona furt za mnou leze, co mám dělat? No jo, no s tím asi nic neuděláme. Venda se za 2 sekundy může připravit k útěku do bezpečí. A řekl bych, že to zvládneš. Tady očividně se banán... Vážně? Vážně ti kousek chyběl, ale dostal ses tam. Jo, mám to. Dostal ses tam. Kousek ti chyběl, ale nenacházeli se tady banány, ty co vám ukazují, kdo tam je, což nevadí. Ty kráso, vážně tady někdo utíkal, 465krát utekl. Magor. Magor. Venda si koupil nový skin. Ne. Ne, tak máš 7, máš jeden víc. Ne, že ne, máme tady fakt hodně dobrýho hráče. Vypadá to tak. O, vypadá to, že vyhraje infekce, to by mohlo být. Dobře, tak nevyhraje. Jo, tak možná vyhraje. Ne, dobře. Václavě, že jsi to klikl furt doprava a doleva. Ne. Jo, tak dobře. Čekala jsem, že jo. Vlastně, když se tak vezme, jak jsem byla předtím a Venda tady není. Jak jako nejsem. Ty tam nejseš. Takže Vendo, jsi banán. Ne. Jo jo, tady se vlastně ani nevyplatí dělat nějaký věci, protože stejně jak vás musí chytit. Když si schovám tady, myslíte, že mě najde očividně, když za mnou leze o mochomurk a... No teď nesnáším mochomurky, přitom to jsou tak hezký houby. Tak si to hezky užívej. Aspoň uvidíš, jaký to bylo pro mě. Jo, ale já jsem nebyla infekce. Chtěla jsem říct, že je dost divný na to, že to byla naše první hra, vlastně první hra, takže jsem byla hned banán. To je dost neobvyklé. To je pravda, no. Je dost neobvyklé a nevím, že ne, celkem se mi to líbilo po té dlouhé době. Samozřejmě zabíjet ty lidi, ale byli fakt dobrý, takže to moc smysl nemělo. Dobrý. Mochomurce jsem asi utekla. Mochomurce jsem utekla. Nejsem schovaná samozřejmě, že jo, utíkám tady, sbírám tady normálně dorty a dělám questy. Jinak máš strašně zajímavou čapku na hlavě, vypadá to jako zvon. Ale jako od mi to taky přijde trošku takový divný, že tohle jsem si já taky nekupoval. Že já jsem tam tu kytku na hlavě taky neměl, nebo to byl možná koš s ovocem nebo něco takového, ale 100% tohle skin nemám. Já taky si nejsem jistý, že bych to vůbec měl. Je to taky prostě divný. Na to se musíme podívat, to je fakt divný. Myslím si, že ho nemám.
Beře bych si to nekupovala. Beře se mi nelíbil. Bylo by husí, kdyby on ti to ekvipovalo prostě věci, které jako nemáš, ale jako novinka prostě pro tebe. Oho, by bylo celkem taky cool. Když se to tak vezme, tak teoreticky by tam ani nemuseli dodávat nějaký skiny. Chápu, že je hezký, že jakoby jednu chvíli se vám líbí tohle a tamhle to, ale myslím si, že vždycky ten skin máte v tu danou chvíli, kdy se vám, kdy jste ho koupili a líbí se vám, ale už si ho pak třeba, když si koupíte jiný, tak už tam ten skin nikdy nevezmete. Takže to, když se to takhle jako vyhozený prachy, protože už to nikdy jako nesužitkujeme. Escape, to je nějaký divný, ne? My tady můžeme utíkat. Tím pádem infekce není. No není, dobrý. No, děkuji, je escape, no. Mhm, a já tady jako čekám, v pohodě, ne? A si chcípnu. Maki? Ne, já tam nejsem. Maki, utíká, vedle, ty tady nejseš, nikde tu nejseš. Dobrý. Maki? Dobrý, tak chci se vrátit k těm banánům. Tak, když se tak vezme, tak v podstatě, kdyby tam dali něco, že můžete mít úplně jakýhokoliv banána, každou hru jinýho, to by bylo cool, ale nemusíte si nic kupovat. Víte, jak to myslím? Venoušku, ty tu, jo, seš dobrý. Oh, vidím ten banán, já ho chtěla sebrat, sakra. Počkej, ale tady jich bylo víc, on tam byl bílej, nebo světle modré, a pak byl červený. On bílej tečko, ty máš štít na sobě. Čemu ti je štít? Ještě no. Pak stejně. Hele, kód 552 je, když tak je kód. K čemu je štít? No k tomu, aby tě, když chce sebrat, tak tě nesežere, že jo? No to jo, ale třeba to máš jenom na nějakou omezenou chvíli. No, to sice ano, ale tak furt je to dobrý, ne? Já jsem získala červenýho. Co znamená červený? Já tebe vidím. Ty mě vidíš? Já tě vidím. Už ne. Jo, vidím banán. Mám taky to je to, že ty seš vidět. Červený ho neberte. Já mám teďko sebe, jaký jsem bral červený, víš, takže najednou ti to ukázalo, že to seš vidět. Takže červený ho lidi neberte. To je divný. Když řeknete červený ho neberte, bílý ho, jo. Já potřebuji najít ten kód, kam můžem dát kód, tady ještě vezmeme. Vidíš banán? Vidím banán a je v celku dajko, ale Vendu sežral. Ne. Dobře, tak ne, tak to byl někdo jiný, kdo tě byl podobný. Sem nechci, potřebuju dát dorníč. Ha, kot. Tady je kot. Do prdele. Vlezeš sem? A já vlezu k tobě. To jsem si vždycky přála. Jo. A ne, Maki, připojil se radikal. V pohodě, namačkám kot, mám ho, zdrhám a chci dát dort. Dobře, jsem sem nechtěla vlíst. A poslední dort a budeme mít další věc. Já nevím, co nám teďka chybí. Jestli nám chybí obraz nebo kolečko do prdele. Červenou barvu asi momentálně nemám ráda. Nebo respektive červenýho banána. No, tak to je blbý. Vlastně, když se tak vezmám, mám červenýho banána na zádech. Jo. To je divný. Já hezky tady kempím, protože už nemám co jinýho dělat. Ne, nechoď ke mně! Nechoď ke mně! Dívím se, že mě taky neviděl. Jo no. Sakra. Do prdele, vidí mě. Nevidí. Šel asi záměrně ke dveřím. Dík jdu druhým, jo? Týpek teďka bude sežraný, protože šel naproti mě. Jo, já jdu jaký druhým. Ne, teďka tady u tenhle těch, no proč, tak já jdu zase k tomu dalšímu. Ne, to stínul. Je nějaký rychlej. Běž. Je možný, že ho upravili, že je zrychlenej. No mně nepřišlo, že když jsem za někým utíkala, takže mi nepřišlo, že by byl nějaký extra rychlej. Díky bohu jsem, jak to říct? Přežila jsem a to byl zrovna týpek, který je asi dobrý. Vypadá to nadějně, že bychom si dali na závěr infekci, vlastně u který nemůžeme zdrhnout a musíme jenom přežít. Ne, že asi se mi někdy nepovedlo, že jsem přežila, nejsem si jistá, ale myslím si, že ne. Že na poslední chvíli mě vždycky někdo sežral. Venoušek je tady, teďka nevím, tady máme teda červený banán, bílej banán nebo modrobílej, ale on tam ještě nějaký oranžovej, ne, mi tak přišlo. Hele, nevím, ale více vtipný, že najednou by se naučila mi říkat, že Venoušek, a já to je malý dítě, jo. Kot nemám, ale i tak jsem to chtěla namačkat. Venoušek, fakt jo, cool. Furt mi tak říkáš, a já cože jsem malý dítě snad. Jo. Ne. Dobře, tak ne, no.
ale celkem se tak to by hodilo. Ne. Ježíš tam... radikálně infikovaný, má infekce. No je infekce, tady skáču dolů. A no. 224 kód, jo? Jo, ten je nahoře. Myslím, že jsme v řití asi s tou infekcí. Rozhodně jsme v řití. 224 si říkal. Jo. Dobře, naklikám to. 2, 2. Tady, je to tam, tady se holky schovávají, tak já se budu schovávat tady. S nima, jo? Ne, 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 úplně někde jinde. Myslíte, že mě takhle uvidějí, možná když se otočí, tak jo. Ale je pravda, že tady asi jako prostě jiná možnost není, jak přežít. Takže budem to, no to, že už teda zbývají jenom 4 lidi. Vendo, ty jsi banán, či nejseš banán? Ne, nejsem, ale ještě, ještě je další banán, skvělý. Teď ho uvidíte banány všude. Mhm, jo, jo, všechny 4 jsou nahoře, jo, super, to jsem si vždycky přála. Už jsem banán. Už jsi banán, jo, a jaký máš teďka skin? Furt ten samej. A jí schválně mi napište do komentářů, jestli máte taky z něčeho nic takový divný skin, jako my, že úplně, jako že vám to vlastně... No, protože to oce mě všimnou! Jsem banan. Jo, mám svůj čas. Víte, jak si teďka připadám, ne jako prateta tesí jsem chtěla říct, ale připadám si jako... Z Harryho Pottera, nevím proč jo, z Harryho Pottera. Ježišmarja, jak se jmenuje. Babička od... Ježišmarja. Schválně jo, já vám to popíšu a vy mi napište přesně koho myslím. Tenka, čtvrtý díl, myslím, že to je, kdy zkoušejí kouzlo, u kterého se mají bát, ale změní to na něco, čemu se smějou. A přesně je tam týpek, nebo je to zrovna ten Snape, kdy je převlečený za nějakou babičku někoho, kdo tam je. Takže mi napište do komentářů, koho myslím, protože nevím proč, ale teďka mi to fakt totálně tak připomnělo. Akorát místo pavučin na klobouku mám ovoce. Asi už během těch 13 sekund nikoho nenajdem, tak si aspoň sbírám coiny. Protože aspoň něco, že jo? Protože teď už asi hold 2 lidi zvítězí, takže gratuluju. A doufám, že se vám naše banana eat líbilo. A do naše popisy a tak. Takže my se uvidíme u dalšího videa. A doufám, že třeba příště ještě něco přidají. Do budoucna snad něco někdy. A těším se na novou hru od nich. Takže tak. Takže tak, mějte se krásně a čus. Čus.